Já tu vítám šéfa, zakladatele a trenéra, šéf trenéra MS Bike Academy Milana Spěšného. Ahoj. Chtěl bych se tě rovnou na začátek zeptat. Četl jsem na stránkách, že jsi hlavně šéf cirkusu, tak jsem se tomu zasmál. Chtěl jsem se zeptat, co znamená role šéfa cirkusu. Takže já zdravím, děkuji za pozvání do studia. Cirkus MS Bike Academy je to široký pojem, který skrývá spoustu práce. Je to od trenérské činnosti po manažera, řidiče, maséra a další věci. Takže je to celkový zabezpečení vlastně té cyklistické mládeže, která pode mnou vlastně jezdí. Zeptám se rovnou, dá se to zvládat v jedné osobě, nebo už ten tým se jakoby rozšiřuje, protože ten jeden člověk není schopný to všechno zvládnout sám? Tak v počátcích, když jsme začínali v roce 2011, tak se to zvládnout dalo. Samozřejmě s postupem času, kdy je potřeba se nějakým způsobem i prezentovat, samozřejmě ty služby pro ty závodníky se snažím zkvalitňovat, tak samozřejmě jsem závislý na pomoci svých kamarádů, trenérů, kteří jsou uvedeny na našich webových stránkách, i člověku, který mi připravuje webové stránky a podklady pro prezentaci. Kolik máte MS Bike sportovců, ať jsou to děti nebo dospělí? Tak v MS Bike Academy začínáme s dětmi zhruba od 8 let, kde ty děti už dokážou samostatně jezdit na kole, dokážou sami přemýšlet, protože vlastně v horských kolech se pohybujeme, v tom samotném tréninku, tak se pohybujeme i v terénu, takže je tam určitá dávka nebezpečí, takže ty děti opravdu berou od 8 let po věkovou hranici zhruba 18 let, kdyby ty děti měly být vychovány jakoby v elitní závodníky. A v této skupině je zhruba 50 mladých závodníků. Plus samozřejmě spoustu amatérských cyklistů, které vedu tréninkově ještě bokem, které vlastně jsou v té dospělé kategorii, které se dokáží ohlídat sami a jsou závislí pouze na tréninkových plánech. Když budu mít dítě, kterým bude třeba 10 let, dítě rádo jezdí na kolech, chtělo by to nějakým způsobem někam posunout nebo baví ho to vyloženě, kolik stojí taková, řeknu, základní výbava toho člověka, který se rozhodne, že by u vás chtěl jezdit? Jo? Nemluvím teďka o těch úplně profesionálních kolech, ale o tom, že se rozhodne, že by to chtěl nějakým způsobem rozvíjet. Co ho to stojí, ta základní výbava, plus, minus? Tak spoustu talentovaných dětí od nás má podporu v základním oblečení, dres, kraťasy, aby mohlo reprezentovat akademii. Pak samozřejmě s tím jsou spojeny další náklady a tím je vlastně materiál, kolo, což je asi ta nejhlavnější položka v celém tom sportování, protože u těch mladých závodníků tady se pohybujeme na regionálních závodech, takže ta doprava na ty závody je zhruba do 50 kilometrů, takže tam ty finance tak rychle neutíkají, ale to horské kolo, které si myslím, že by mělo být nějakým standardem, aby ty děti zvládaly na tom dělat ty určité triky a tu techniku zvládat, tak si myslím, že to kolo se pohybuje někde v řádu kolem 20 000 korun. Jak ten sportovec přijde na to, co by chtěl jezdit? Jestli by chtěl jezdit radši ty horské kola, nebo tu cyklistiku, nebo jestli naopak někdo začne jezdit jako cyklista po silnici, ale přijde na to, že ho ve finále baví víc ty horské kola, ty sjezdy, ten terén? Je to samozřejmě, vychází to z vývoje toho daného svěřence. Rozpoznat bych to měl já nebo kolektiv trenérů, s kterými vždycky po tréninku jednotlivé tréninky hodnotíme. Nemůžu být samozřejmě u všeho, ale mám okolo sebe opravdu kvalitní tým trenérský, který vychází z bývalých závodníků i lyžařů a z lidí, kteří mají pro tuhle práci cit. Takže
Z tohohle všeho mám nějaký jakoby výcuc informací, který je potom pro mě důležitý a směrodatný k tomu, abych ty rodiče upozornil, jakými kroky se dál vydávat. Myslím si, že ta hranice toho, kdy se ta cyklistika jakoby dělí, je někde ve věku nebo v kategorii kadetů, a to je věk někde kolem 14. 15. roku, kdy už ta samostatná kategorie by měla mít určitou svoji specializaci a kombinace více disciplín v tom roce je pro toho závodníka spíše překážku. Kolik máte závodů za rok jakoby v Česku? A plus rád bych se zeptal, jezdíte i na nějaký zahraniční závody? Tak samozřejmě některých zahraničních závodů se zúčastníme. Zatím v těch dětských kategoriích je to po skrovnu, možná jeden, dva závody ročně, ale vkládám to do toho závodního programu z toho důvodu, aby ty malí závodníci si užili trošku jiný adrenalin, aby měli konfrontaci s jinou konkurencí, jo, protože tady u nás, pokud závodí v jednom dětském seriálu, tak mají ty závodníky přečteny, ví, co od nich čekat, někdo je rychlý od startu, někdo naopak to sjíždí v závěru. Takže právě tyhle ty zahraniční závody, které jsou tady poblíž hranic, pro ty mladé závodníky určitě jsou výhodou. A počet závodů za rok zhruba nějakých 20-30 závodů ročně. Zúčastnili jste se nedávno olympiády dětí a mládeže, který se účastnilo přes 4,5 tisíce lidí. Jak hodnotíš vaše výsledky? Tak myslím si, že úspěchem na olympiádě jsme asi zaskočili všechny výpravy i vedení na kraji, protože vlastně z cyklistické části tak jsme si přivezli ty úspěchy nejvyšší. V klukách, v chlapeckých kategoriích jsme skončili na druhém místě v krajích, co se týká děvčat, tak tam jsme dokonce byli jakoby nejúspěšnější kraj. Vezeme si dvě zlaté, tři stříbrné a jednu bronzovou medaili. Takže ten úspěch té cyklistické skupiny byl obrovský. Mě maximálně těší, že z těch osmi nominovaných závodníků tak jsou čtyři, kteří závodí vlastně v mém týmu MS Bike Academy, a z toho další dva, které jezdím individuálně trénovat mimo aktivity MS Bike Academy. Takže ta úspěšnost mých závodníků je tam veliká.